Pracovníci technických služeb města upravují prostor před Masarykovým mostem na levém břehu Vltavy, kde byl dříve neudržovaný porost. Za jejich radních je vybudovat zde park, který by navazoval na procházkovou zónu na sídlišti Cukrovar. Dříve než se pracovníci technických služeb města pustili do terénních úprav, museli vyklidit černé skládky, které tu za léta nastřádali někteří naši spoluobčané. Práce se tak opět prodražily, protože odvést 7 velkoobjemových kontejnerů odpadu na skládku není levná záležitost. Z městských finančních prostředků se tedy opět platil úklid po soukromých osobách. Zarovnání terénu provádí technické služby města pomocí 2 nakladačů. Novým parkem se bude moci chodit po cestičkách vysypaných hrubým štěrkem. Součástí celého záměru úpravy této lokality je výhledově také oprava stupnění schodiště Masarykova mostu. Protože se v našem městě neustále tvoří černé skládky, rádi bychom zopakovali, že sběrný dvůr v areálu technických služeb města je otevřen denně kromě neděle, od pátku od 9 do 17 hodin, v sobotu od 9 do 13 hodin. Každý občan našeho města může zdarma uložit svůj odpad do sběrného dvora v technických službách města. Stačí, když se prokáže průkazem.